Dobre to je. Toto je DMG z Bohumina, brácho, tak si odebili tento kanál a jeď pecky. Co? Co im řekneš? Guten Tag! Stále máš hlavy jen seno. S tebou zametat jenom. Cítit se mocněji jak Bank of Venom. Nežiju hrou, stále je tu rap life, lyrika flow. Nikdy žádný restart, nevracím ho. Nepomůže četba, kronika no. Odjebane ke stáž, nežiju hrou. Cítím se gud vesela přikován. Teď víš to sám, dnešní atrapy jsou klony. Já jsem rapem vychován. Z ulice nevkočil bys koní, byl bys pro nás jenom kozí. Tam jsem začal všechno tvořit, haver srdci mám. Krylým ohem zbořen z popela. Nejsem už malý posera, co postaval u kostela a diktoval. Já jsem pořád pro vás riziko. Má flow ze zlata Rizio, má bez znamení Grizzlio. Co nulý žral, musí můj zavřít hubu hyenám. Nemají progres, já si svoji sochu vysekám jak... Jseš tam koníka? Jo, to je koník. Iho! Dále je dure blind, lyrika flow. Bude dělo. Já? Po piči. Tak čo hovoríš na nový mikrofon? A tak je to trošku, naozaj je to skvělý. Zmena. Je to zmena. Je to zmena? Ne, dobrý je, lepší než ten, co jsem měl úplně. Jo, že? Jo, hodně. Doráž na náhravku tady u Pavlíka. Doráž.